Děkuji. Děkuji, úctivě, dobrý večer. Znáte to, když si teď kupujete ty nové výrobky, takzvané smart home, nebo chytrá domácnost, chytrý výrobky, ty Luxy, různý sekačky, pračky a tak dále, tak některý už mají kamery, mají mikrofony, mají reproduktory, mají to, protože je ovládáte těma asistentama, Googlem nebo prostě Amazonem a tak dále, a aby vám mohli odpovědět, že ten příkaz přijali a tak dále, takže oni vlastně, když se nad tím zamyslíte, mají uši, oči i hlas, čili vlastně jsou to věci, které ale smyslově jsou vybaveny skoro jako my. No a teď se v Americe podařilo hackerům nabourat robotický vysavače jedné čínské firmy, která prodává ohromné množství robotických vysavačů v Česku, mimo jiné taky. Říkat jí nebudu, abyste proto hned neběželi. Ale asi ne, až se dozvíte, co se dělo. Protože ty hackři to hackli a ty Luxy začali těm lidem v doma nadávat. Často to byly rasistické nadávky. Pro mě představa, že chodí Lux nebo jezdí prostě po bytě a zve na mě ty hajzle, co tu děláš, to je něco vrcholně nepředstavitelného, nebo že mě vynadá pračka, i když ty zatím kamery nemají proč. Ale já to říkám proto, že spousta lidí chce tu chytrou domácnost, chytrý dům. Dejte si velký pozor, aby to nebyla sprostá domácnost, sprostej dům. Ještě sprostší, než třeba máte.